Ani se ho pobral na čistý. Tady, bedám, hoďme, jdu pro něj. Ruce za hlavu. Z toho pokoje. Počkej. Pajce, pajce, jde mě, mám to být zmenu tady. Tady jde nožky. Jdem. Můžu jdem. Připravit rozbrus. To je určitá. Zatím čistý, nedělali jsme to úplně, jo? Jako nikdo tu není, postupuje. Jste někdo nahoru? Pouta. Ne, ne, ještě ne. Ještě ne. Tady si stoupněte, klikněte si na zem. Vy v tý červený košili. Sedněte si. Ruce za záda! Opřít hrudníkem. Ještě se odkloňte. Ruce budou na hlavě, protože chceme vidět. Tady budou takhle. Tady prostor.
tak můžem? Jen? Víš? Ostrý pes. Počkejte chvíli. A je ostrý pes. Tak se opřete a stůjte. Snucujeme ty. Jo. Skříně a postel toho tam je naložního, nebo se tady vyvádí. Na stole. Tam je sprej na stole, že můj blbě. Podej ten sprej.